co dalšího mě vždycky zajímá, rituály, který máte. Měl jsi, Julo, nějaký rituál, co se týká šatny, přípravy, mentální přípravy, jako těšil jsi se na zápas, obával jsi se zápasu, těšil jsi se na ty lidi, kteří přijdou, jak to bylo v takový ten předzápasový harmonogram, takový, jestli jsi ho měl stejný, jestli jsi se snažil, aby byl stejný. No, teď nevím, co mám na to odpovědět, protože abych určitým způsobem neřekl něco, co se netýká jenom mě, protože ten rituál tam byl trošku jiný. Jste se fackovali ve sprše, nebo? Ne, jsme se ne... Nebo ještě ne, něco horšího pro Krista Pána? Ne, vůbec ne, tam šlo o to, že vlastně rituál byl takový, že ještě 10 minut před začátkem zápasu jsem si šel zapálit. Přesně tak, cigaretu. Už jsem to pochopil. Ale nebyl jsi sám. A nechtěl jsem do toho zapojovat další, protože nebyl jsem v tom sám. Co kluci, už jste si připravili během toho odpověď na moji otázku? Tak rituál. Rituál asi nemám nějak žádný. Možná tak, že si dám po obědě spánek, to je tak asi všechno. No. Láďo, levá stulpna, pravá stulpna, chrániče. Já jsem křížek. Tady ten polední spánek, tak já jsem zkusil teďka na nároďáku a docela mi to pomohlo, takže v tom budu pokračovat teďka. A se týče nějakých ještě těch rituálů před zápasem, tak dělám různý dýchový cvičení před zápasama a na hřiště vstupu pravačkou, jako to je tak všechno. Si nevšiml, vidíš? Co, promiň? Že jsem si toho nevšiml nikdy, že by dělal nějaké dýchové cvičení. Jsem s Hložanou na pokoju, takže to děláme spolu, tam spolu dýchám. A když někdo přijde, tak řeknete, že děláte oživovací kurz, jo? Jestli plánuješ být do budoucna prostě tím, kdo se bude zastávat, nemyslím třeba tady ve Spartě, ale prostě jestli máš v sobě takovej... Mám to rád. Máš ten, jakože adrenalinový válec se trošičku jako naplní a potom jako pumpuješ ven. Míšo? Adrenalinový válec a ty? Jsi flegmatik? Myslím si, že na hřiši úplně ne. Že se dokážu naštvat zdravě, ale... Benku, mimo hřiště bych řekl, že jsem takový flagmatik. No ale tak víš co, tak po přírodě vlastně, tak prostě něco tam jako zůstane, určitě, ne? Já jsem cholerik v životě a na hřišti jsem byl taky, mě to prostě baví. Já jsem byl napumpovaný 1-2, já jsem dostal žlutou, než jsem šel na hřiště. Jsem v drezu, prostě jsme šli na hřiště a já jsem zahlásil, pan rozhodčí Jurica, to zas bude asi výkon. Já bych řekl, že já jsem taky jednu dobu měl takový docela dobrý renomé, že mi potom jako kluci zaspívali, že vola Bělík, ten je hodnej, ale radši kilometr vodněj, jo, takže taky jsem pár sezon pozbíral červený. Ty vím, že máš stejný klub v oblibě jako já ze zahraničí. Manchester United. Hmm. A ty máš nějak něco takového jako strop vysněný? Tak já od malička faním Tottenhamu. Tak jdi do hajzlu. Nebo pošli ho ty do hajzlu. Já si to nafotím. Co vy a sociální sítě sledujete, nebo máte to třeba zakázané, abyste nedošli nějaký újmy na své osoby? Jste někde? Facebook, Instagram, Twitter, něco takového? Tak určitě jakoby mám svoje, ale komentáře nečtu. Jakože máš strach, že by si se o sobě něco dozvěděl, anebo je to prostě nedůležitý v podstatě, což bych si myslel, že asi bude... To je správný přístup, jako nedůležitý. No, tak jako je to všechno, četl jsem to třeba v Brně a docela jsem se z toho jako poučil, jako to mi dalo tak jako docela hodně do toho, že jsem to jako vnímal, že mě to docela omezuje a teď už to prostě nedělám, no. Já mám teda jenom Facebook osobní a nic jiného.
Facebook, on má Facebook jenom kvůli tomu, že tady vidíte, to je model, takže on to má doma zakázaný na tom Instagramu, protože tam je to nebezpečný, tam by byla jedna zpráva za druhou a bylo by doma peklo. Moc se mi to líbilo. Jo. Tak to nějaká facička asi už padne, už se tady zadělává na slušný příběh. No a to jsme tady mluvili o mazáctví, že jo? Ale mně se to líbí, že to se nebojí říct. Tak to má být. To je lídr novej. Kdy hrajete nejradši? Jako jestli je to za slunečního dne ve dne odpoledne, jestli je to za takového dobře dejchatelného fotbalového počasí pod umělýma světlama, večer po kropíno. Jaký je ten správný čas pro zápas? Kdy to voní nejlíp, ten fočus? V pátek 5 slunečno. Vypadni. Dál. Já čas. Dvě žlutý letíš. Čas mi asi jedno, jaký. A mám rád spíš to anglický počasí, když trošku mraholí a není úplně teplo. A denní světlo nebo umělý reflektory? Spíš umělý, no. Vidíš, Manchester. Julu probudím, jestli vám to nebude vadit. Julo. Já? Tak já se připojím. Já jsem byl rád, když pršelo, protože dá se říct, já jsem rád využíval toho terénu mokrýho, protože moje specialita byl skluz, že jsem si to potom takhle tu kariéru bral, i když jsem moc branek nedal za tu svoji kariéru, ale když jsem dával, tak vždycky počasí, kdy pršelo. S kluzem, prostě se dokázal až do kasy. Ne, ale tak samozřejmě. To bude předpokládám všechno, je to ještě prostor pro... A vaše? No, já mám rád prostě 20-45 a umělý osvětlení. Voní ta tráva prostě po té vodě, je to super. Jakoby ten stadion se propadne do sám do sebe, není v okolí, je prostě jako ohraničený těma všema světlama, které jsou na letní a tý krásný na tom krásném stadionu a voní to prostě ze zdola k tobě nahoru, je to největší mňamka pro mě. No. Jo, děkuju. To se vyplatí zatleskat určitě. No, ty se hlásíš anebo usínáš? Nebo si voníš, jestli to tam je ještě dobrý? Jsou brankáři blázni? Je Nica trochu blázen? Jsou divní? Většina golmanů, jo. Většina. Julo? Jednoznačně. Super. Já jsem dokonce 10 let s jedným spal, takže jestli to bylo v nároďáku, nebo to bylo ve Spartě, tak můj parťák byl Honza Stejskal, takže... A on na tebe zbyl, nebo ty jsi si řekl, ty jsi takový blázen, že s tebou můžu... Ne, my jsme byli jak patašon, takže... Kvůli tomu. Ale my jsme byli dobrý kamarádi, my jsme se znali z nároďáků, že jo, takže z 18, takže když přišel z Brna do Sparty, tak jsem se ho vzal na starost. Vám je to blbý, protože jsou to vaši spoluhráči současní, že jo, a tohle jsou jejich fanoušci, takže můžeš to nějak trošku obejít. Vtipem. Ne, třeba řeknu na Florina, tak třeba sedíte na sedačce, zádama k němu a on přijde a hryzne vás do ucha třeba. Nebo vám ho volízne. Tak asi poslední, na co koukal na YouTube, byl Mike Tyson. No, tak proč si neodpověděl hned, jestli jsou brankáři blázni? Samozřejmě, že jo. Když tě někdo ze zadu kousne do ucha, tak je to bláznovství přece. Trochu jo, no. Já jsem přemýšlel, jestli to říct nebo ne. Tak říkám, tak... Heča nekouše. No tak jo, tak aspoň jsme se trošku potěšili. Já myslím, že můžeme zatleskat klukům a...